Skutečná Praha, právě té bude patřit příštích 10 minut. U televizních obrazovek vás vítá Veronika Elhotová. Proškolený dobrovolník, který pomůže lidem se zástavou srdečního oběhu dříve než záchranář, to je výhoda nové aplikace, která by měla už brzy fungovat na území metropole. Díky ní může být pomoc na místě o několik minut dříve než profesionál. Rychlejší pomoc pacientům například při zástavě srdce. To je efekt nové aplikace, která v současnosti funguje v Královéhradeckém kraji a už brzy by se měla přesunout do celé republiky. Tato aplikace dokáže k tomu člověku dostat pomoc mnohem dříve, než je třeba v současné době dojezd klasické sanitky nebo vrtulníku nebo záchranné služby jako takové. První pomoc pacient dostane od takzvaného first respondera. To je proškolený člověk, který dokáže poskytnout kvalifikovanou pomoc a může být na místě kolapsu dřív než posádka sanitky. Ta aplikace je natolik inteligentní, že rozpozná, kde je ten first responder, kde je ta posádka, porovná vlastně jejich vzdálenost od toho pacienta a podle toho umožní tomu dispečerovi poslat vlastně osobu, která je tomu pacientovi ze zástavou oběhu nejblíže, a poskytne tu první pomoc již v prvních minutách. First responder neboli dobrovolník, který dává první pomoc, může být prakticky každý proškolený člověk. Využívá zejména složek integrovaného záchranného systému, to znamená hasičský záchranný sbor, dobrovolné hasiče, městskou policii, státní policii, využíváme horskou službu. Tato aplikace nejvíce pomůže především lidem, kteří se pohybují v místech, kde je dlouhá dojezdová doba záchranek. Právě tam totiž kvalifikovaná pomoc v podobě first respondera může být o dlouhé minuty dřív než jednotka záchranné služby. Lukáš Kubát, Televize Praha. Požární sport má v Praze dlouholetou tradici. Zahrnuje několik disciplín, které kladou nároky nejen na rychlost a zručnost, ale i na psychickou odolnost. Výzvu od pražských hasičů přijal náš reportér David Vilček, který si na vlastní kůži vyzkoušel, že tento sport opravdu není jednoduchou záležitostí. Požární sport byl u nás založen už v roce 1967 a jeho cílem bylo zvyšovat obratnost, rychlost a fyzickou zdatnost hasičů. O 3 roky později se stal povinnou součástí služby. V současné době je tento sport doménou závodníků, kteří mají za sebou atletickou přípravu. Jak vypadá takový trénink před soutěží, nám ukázali borci hasičské stanice v Modřanech v ulici generála Šišky. Dneska už je to na takový úrovni, že ty lidi, co to běhají na vrcholových úrovních, tak jsou to atleti. Běhají atletiku přes rok a rekordy se pořád posouvají a ty nároky jsou furt větší a větší. Tento sport se skládá z několika disciplín. Mezi atraktivní patří výstup do 4. podlaží cvičné věže s hákovým žebříkem, požární útok a běh na 100 metrů s překážkami. Spočívá to v tom, že na startu těch 100 metrů překážek se vyběhne z bloku, přeskočí tuhletu 2-metrovou bariéru, seberou se hadice, přeběhne se kladina, za kladinou se spojí hadice do rozdělovače a proudnice a běží se do cíle. Při výstupu na věž docházelo v minulosti i k těžkým či smrtelným úrazům. V současné době tomu zabraňuje záchranná síť. Největší chyby paradoxně dělají zkušení borci, kteří přecení své schopnosti. U začátečníků nebezpečí moc nehrozí, jelikož nejprve cvičí techniku, pak teprve rychlost. A ideálně to od začátku líst úplně přesně technicky, jak se má, nedělat žádné zbytečné pohyby, prostě nic navíc a pak jsou ty nejlepší výkony. No. Jen pro srovnání, těmto klukům trvá zdolat věž kolem 15 sekund, mě to zabralo o necelé 2 minuty déle. Nezbývá mi, než si zlepšit reputaci na další zkoušce, tentokrát mi čeká překážkový běh. U této disciplíny je důležité se odrazit od 2-metrové stěny co nejvýše. Profíci vyskočí tak vysoko, že se zároveň odrazí nohou od hrany překážky a dopadnou co nejdále. Tím tak získávají čas navíc. Na tento atletický výkon jsem si netroufl a raději jsem zvolil bezpečnější způsob. Asi nejtěžší je naučit se ten dopad na jednu nohu za tu bariéru. Prostě ustát z těch 2 metrů do plné rychlosti, tak tam myslím, že největší problém. Zkušení borci trénují 2x denně. Výběr těch nejlepších je totiž velmi přísný. Pokud závodník chce pomýšlet na zařazení do reprezentačního týmu, očekává se od něho, že je dobrý sprinter a že zaběhne 100 metrů kolem 11 sekund. David Vilček, Televize Praha. V roce 1941 byl v Praze zřízen oddíl poříční policie. Jeho úkolem byl výkon služby na toku Vltavy. Od té doby se ale hodně změnilo. Jak vypadá práce poříční policie dnes, jsme se přesvědčili na jednom z jejich cvičení.
policejní činnost pod vodou a u vody. Tu má na starosti poříční policie. Jak vypadá jejich práce? Je to hlavně zaměření na to práce s různými předměty, jako máme spelobubínek, máme tady samozřejmě dekoboje, ale zároveň tady jsou i vaky, které jsou potřeba k tomu, když třeba se někde potopí auto, cokoliv těžšího, takže ty vaky my potřebujeme dostat pod tu vodu a ta práce s tím není jednoduchá, jo, že to je strašně neforemný a pod tu vodou se to právě v tady té čisté vodě krásně naučíte, jak ten vak přifouknout, abyste se vyvážil. Poříční policisté nejčastěji pod hladinou hledají různé předměty. Jejich úkolem je ale také najít třeba utonulé osoby. Jde dvojice do vody, takzvaná pátrací, která to tělo samozřejmě, když ho vypátrá, vypustí se takzvaná dekoboje, to tělo se označí na hladině, zaměří se GPS-kou, pak nastupuje další dva potapěči, který to tělo takzvaně ohledají. Máme na to speciální podvodní kamery. Ten záznam se donese zpátky nahoru, ten záznam se samozřejmě musí prohlídnout a pak se udělá metoda, jak se ta osoba vytáhne. Poslední dvojice dá utonulého do nosítek, vytáhne ho a předá vyšetřovateli, který tělo ohledá. Právě kontakt, takřka tváří v tvář s mrtvolou, není pro potápěče příjemným zážitkem. Ten první pocit, ten první pod tou vodou, který ho uvidí, tak samozřejmě někdo se lekne, někdo ne, někdo už je tak zvyklý, takzvaně otrklej, že už to s ním neudělá nic, ale není to hezký pohled. Poříční policisté to nejsou jen potápěči. Toto oddělení se stará také třeba o lodní dopravu nebo přístavy. Lukáš Kubát, Televize Praha. A teď vás vezmeme za městskými strážníky, a to za těmi, kteří hlídají ulice města z koňského sedla. Takzvané jízdní skupiny vznikly u městské policie v roce 2007 a nejčastěji se s nimi setkáte v parcích a lesoparcích. Jezdecký oddíl městské policie Prahy 11 chová celkem 7 koní, české teplokrevníky a starokladrubské bělouše. Hlavní důvod, proč vlastně vznikla tato jízdní skupina, je, že tato městská část má mnoho rozlehlých parků. Začínali jsme se 3 koňmi a dnešního dne máme na starosti 7 koní a je tu 11 lidí, kteří obhospodařují celý ten provoz. Jízdní policie je neocenitelná hlavně v místech, kde se běžné dopravní prostředky těžko pohybují. Máme lepší rozhled. Další výhoda je ta, že ten určitý úsek projedeme za kratší dobu, než vlastně, když bychom šli pěšky. Většinou se pohybujeme v parcích, v lesoparcích a v lesích, takže tam nějaká, buď to pěšky, tam se nedá ani na kole, ani autem, takže si myslím, že ten kůň je nejvhodný. Neméně důležitou roli hraje i psychologický faktor. Reakce lidí, kteří se dopustí přestupku, jsou většinou pozitivní. Protože většinou ty lidi, jako když už je zastavíme, že teda se dopustili nějakého přestupku, a oni vidí vlastně toho koně, tak jsou takový milejší, jsou vstřícnější, rádi si toho koně pohladí a vlastně ve finále jim ani nevadí, že nějakou pokutu dostali. S jízdní skupinou intenzivně spolupracuje radnice Prahy 11, která pravidelně oceňuje strážníky za profesionální a nadstandardní přístup. Snažíme se podporovat městskou policii vždycky jednou za rok nějakým darem nebo jakousi dotací, takže teď také přispíváme nějakými financemi zrovna na jako odměny pro některé vybrané strážníky. Jednou za rok také oceňujeme ty nejlepší. Jízdní oddíly byly městskou policií Praha založeny v roce 2008 a v městské části Praha 11 vznikl právě první z nich. David Vilček, Televize Praha. To je pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost a věřím, že se budete dívat opět příště na nové vydání Bezpečné Prahy. Brzy na viděnou.